Nejdříve bych se chtěl omluvit za 8-minutové zpoždění, protože jsem ještě něco musel vyřídit. Nejprve chtěl bych přeprošit za 8-minutové zpoždění, musím něco zavatvit. Ale já věřím tomu, že moje mužstvo bude zítra od první minuty připravené na těžké utkání, které nás čeká. Já věřím, že moja družina bude jutro od první minuty připravena na trudné spotkání, které nás jutro čeká. A určitě naším cílem je na půdě soupeře získat bodový zisk. Napevno naším cílem je uzyskať na bojsku rivala 3 punkty. Máme to štěstí, že jsme mohli vybírat z kompletního kádru všech 25 hráčů, bylo na tréninku k dispozici, takže nemáme žádné zdravotní problémy. Máme to štěstí, že na tréninku všech 25 hráčů bylo do dispozici, takže nemáme žádné problémy. Já si myslím, že jsme tady v tom tréninkovém týdnu pracovali velmi intenzivně. Myslím, že v tom týdnu tréninkovém pracovali jsme velmi intenzivně. A věřím tomu, že tu kvalitu, kterou jsem tady v tom týdnu u mužstva viděl, takže ji dokážeme přenést zítra do utkání. I věřím, že tom jakož, kterou no, jak trénovali jsme s družinou, to věřím tomu, že to, jak pracovali jsme, potrafíme přenést vlastně na ten meč, aby to se odbilo na něm. A samozřejmě budeme vycházet i v tomto utkání z posledního zápasu, z posledních poznatků, který jsem měl při utkání proti Ruchu Chožov. A takže budeme vyciągali vnioski z tego ostatniego meczu z Ruchem Chožov i z tego będziemy wychodzili. Tak já jsem samozřejmě na tom utkání polské reprezentace byl se podívat. Myslím si, že tam Waldek Sobota určitě přinesl takové elementy, jako je rychlost, průbojnost. Dokázal se prosadit v situacích jeden na jednoho. Myslím si, že tu hru určitě ve druhém poločase oživil a je připravený zítra do zápasu. Já určitě byl na tom meču, oglądałem go i myslím, že Waldek Sobota vniósł szybkość, dynamikę w tym meczu i w drugiej połowie ożywił tę grę. I myślę, że... Że przyprawiony jest jutro do zápasu. Myślę, że jest przygotowany do jutrzejszego meczu.